Studenti Litoměřické střední školy Ekonom se proměnili na cyklisty a turisty a vyrazili společně na adaptační kurz do nových splavů, který se koná již tradičně na začátku školního roku. Studenti prvních až třetích ročníků vyrážejí vždy z Litoměřic nebo Roudnice nad Labem s pedagogickým dozorem a je jen na nich, zda si vyberou cestu na kole nebo vlakem a poté kus pěšky. Je to už taková tradice, dá se říct, že do starých splavů jezdíme spoustu let, ještě s předcházející školou a s Ekonomem vlastně už 7 let a máme tady perfektní zázemí pro sportování, je tady kousek i voda, krásné prostředí, krajina, takže prostě staré splavy jsou naše. První den nechyběl ohníček ani klasické táborové hry, na kterých ředitel školy postavil proti sobě do boje cyklisty a turisty. Plnily se úkoly jako sbírání dříví, tančilo se okolo ohně a hlavně se zpívalo. I přes malý počet oproti turistům cyklisté vyhráli a byli tak odměněni sladkostmi. Náplní byly nejenom sportovní různé aktivity, ale protože je to seznamovací kurz, tak především to, aby se studenti poznali. A protože chceme, aby nejen prváci byli dobrou partou, ale aby se začlenili celkově do školy, tak vlastně jezdíme na seznamovací kurz se všemi studenty. Takže hlavní náplň, poznat se, seznámit se a udělat dobrou partu. Druhý den kurzu začal hned v 7 hodin ráno, kdy studenti vítali slunce rozcvičkou. Poté se nasnídali a vyrazili do lanového centra Jungle Creek v kempu Borný, kde předvedli svoji odvahu. Nakonec se na stromy vyškrábal skoro celý kurz i s odvážnými učitelkami. Soutěžilo se také o diplom pro nejlepšího Spidermana a Spiderwoman. Titul za ženy vyhrála Romana Juklová a za muže Tomáš Satran. Nezapomnělo se ani na diplomy za odvahu, protože někteří se opravdu sáhli až na dno svých sil. Po lanovém centru se všichni sešli v kempu na naplánovaný sportovní program. Zde se studenti rozdělili do 4 týmů s názvy Moulové, Zelenáči, Sluníčka a Rajčata. Rajčata nakonec celou soutěž, kde se skákalo v pytlích, střílelo z brokovnice, házelo polenem a dělalo mnoho dalších aktivit, vyhrála. I tentokrát získávali účastníci sladké odměny. Mě na tomhle pobytu velmi zaujalo, že děláme různé soutěže, to mě hodně baví a ta jízda na kole si myslím, že byla fakt dobrá, jako že hodně zážitků a tak. Zaujalo mě to, že jsem si dokázal šáhnout na dno svých fyzických schopností a myslím si, že už nic víc asi nezvládnu. Mně se tu líbilo například lanový centrum, ve kterém jsem nebyla. Bylo jenom krásné se na ně dívat. No tak určitě ty chatky, ty jsou vážně krásné. A taky příroda, že jo? Příroda je hrozně nádherná. Takže jsme tu všichni sešli, seznámili jsme se, užili jsme si zábavu, plno her. Nejvíce mě zaujalo, že jsme blízko Mácháče a že se budu seznamovat s hodně lidma. A ptáte se, kde zůstali mazáci školy? Ti se přece musí v lavicích učit na maturitní zkoušku, a tak si letošní kurz museli nechat ujít. Někteří se ale na své spolužáky přijeli alespoň podívat.